Dětku, nechceš zajít do sklepa pro ten mlýnek? Já si ještě pomelu mlete. Ale nevykládej, prosím tě, kraviny. Že on nejí ten, ne? Že ti tam rádio je kráva, neslyším nic. Ten Franta od Pavly, on nejí to. Ale cože říká, že to nežere? Teď prosím tě, ten by sežral i suché z nosa. O husu, nebo co on to říkal, že to nežere? A ten má břoch muž tak narostl. Já tě neslyší, vypni radio, když něco mluvíš, pojď tady. To všecko, co máš v lednici, zas, co bylo v akci, tak se uvaří a zas bude hovno doma. Mohl zajít do Kauflandu pro ještě jednu hladkou muku, ale to už je jedno. A teď tam stejně vykřikuje, že já tě hovno slyším. Tady mají pivo v akci. Kdo jich užral ty buchty? To ty si užral ty čokoládové? Já jsem ani nevěděla, kde jsi schovala. A stávej už, ne, abys byl v pyžamu, jo? Když už je kolik hodin. Ve 12 říkali, že přijedu. No tak to počítej tak v půl druhé, že dojdu. Oni nikdy nedojdu na čas. Z nosa ti teče, tady máš na fůsech, prosím tě, snople, vysušené snople u nosa. Minule říkala Pavla, že úplně si měl žluté uši až. To mám čistou halenu, to nemám tam snople, co vymýšláš zase. Se ti děcka ani nechcou k tobě na klín, potom se podívej, jakou máš zagrcaný, celou halenu máš zagrcanou. 2 roky musu, je to rozžrané, nemůžeš nic říct, to bohuna by mi dala, jak bych ho pleskla přes ruce nebo něco tak, ale je to takový spratek malý, no to je pravda. Já jsem mu chtěl takovou lištit, že on chtěl jakýsi ten tablet nebo co. Já si myslel, že mu takovou lištím, že ten tablet mu odletí. Kačena už vysušená, než oni dojdu. Knedle, maso, 2 druhy masa. Takže ne, že mu tady budeš nalívat zase a já potom budu furt do baru chodit. Že mi naliješ něco, jo? No tak to bych chtěl vidět. Minule jsi tam vypil s těma štamprlí, minule jsi tam vykládal, že jsem ti z peněženky brala peníze. Co ti to vykládáš za kraviny, prostě? Vykládej, moc dobře víš, kde jsem ji měl tu peněženku. A stejně tam nosíš hovno v té peněžence, většině tam nic nemáš, jo? Tak kde jsou, Hergot, kolik je hodin? Ještě ani nedošli a už se těším, až odejdu.